Takže pánové, jako každý rok jsme se tady sešli kvůli naší tajné akci. Co máš, Hackermane? Takže, zjistil jsem, že 6 dalších objektů se nachází v Bratislave na Nezabudkově 42. Drobě, zapisuješ to? Da. Dobře, co dál, nějaké zabezpečení domu? Dom je zabezpečený speciálním alarmovým systémem RDAS, který ale může vyradit hned na městě. Tak to by bylo. Jsou nějaké tajné tunely nebo nějaký tajný vchod? Ano, máme dva přístupové tunely, 3 metry pod zemou, jeden zasypaný, jeden se dá použít. Drobe, co navrhuješ? Co druhý? Použijeme Super Vapor. Django! A ty proč vlastně hovoríš po česky? Lebo to zní lepšie. To dá smysl. Jdeme na to! Každý štvrtý mladík na Slovensku šibe vysušeným korbáčom. Upleťte si nové.